pri natáčaní halloweenského špeciálu League of Legends, kde sa nachádza tento tu Wukong z podsvietí. Počujete tú sladkú hudbu? Takže dneska si pustíme legendy o Černém mlze. O stínových ostrovech a černé mlze, která je obklopuje, se traduje mnoho chmurných legend. A zatímco všichni dobří lidé touto prokletou zemí pohrdají, někdy si její temnota přijde pro tebe. Černá mlha přichází a odchází jako příliv. A občas, za takové noci, jaká je dnes, se dostane i daleko přes moře. Hledá, pátrá, zabíjí. Tento čas se nazývá strašidelnice. Během strašidelnic přicházejí ze stínových ostrovů v černé mlze duchové. Loví živé, krmí temnotu. Jakmile tě strašidelnice pohltí, už pro tebe není návratu. Postihne tě kledba a tvým osudem je navěky bloudit v černé mlze. No a co jste čekali? Když si pro vás přijdou strašidelnice, těžko čekat šťastný konec. Právě včas. Připravte se, přátelé. Strašidelnice jsou tady.